Ahoj, Leonko, moja krásna. Moje krasavica. Je mi panený, milovaný. Jak si však už krábe. Víte, jak to dělala Leonka přesně. To dělala Leonka. Jaj, moje lásky, milovaný. Jaj, děda bude líbat každý den. Hej, opatrně, ukaž, podrž to, já ti uvemu od ní. To ču. Ukaž, já jsi na hlavě si. Já bych měli pamatit, jak byla malinká. Ljubica. Knoflíček. Knoflíčkovej nos. Ty máš bláško patlička, vy jste si podobný úplně. Jo, moje lásko. Jo, moje srdíčko milovaný. Jo, moje krásný, moje. Jo, papa má prstičky. Jo, je to náš šéf. Ty jste mám mě dala zabrat. Ty jste mamě dala zabrat. Ty jste mamě dala. Ona na to nemůže. Dejte ju lehnout, aby ju neboleli zádička. Musíme spravit to. Nebo ty to spravíš, až jdeš dovnitř. Až jdeš dovnitř, tak jí sprav tady. Kde jsi s tím hotek? Ještě mi smil vyfot. Ale jo. Měninky moje, milovaný. Lej, babi je tady. Ahoj. No, babi je tady u tebe. Čau, miláčku. Ahoj, srdíčko můj krásný. Nazdar. No, ty jsi moc hezká holčička. Ahoj.